Já tady dnes s náma vítám Helču Michalkovou. Heli, ahoj. Ahoj. Helča byla v kurzu Kariérní restart loni a souhlasila s tím, že se ji teď vyptám na to, co se jí za ten rok, vlastně, který uběhl od toho kurzu a její účasti v něm, co se událo. Helča, abych o ní něco řekla já taky, si v kurzu udělala, a doufám, že to tak pořád je, Heli, jasno v tom, že chce nastoupit novou dráhu kariérní, a sice dráhu virtuální asistentky. A možná zbytek toho představení, Heli, nechám na tobě. Kým seš teď profesně, prosím tě? Tak já teď jsem virtuální asistentka, teda doufám, že se tak už můžu nazývat. A nabízím teda hlavní dvě oblasti, mám takové dvě hlavní oblasti služeb, které nabízím. Jednou z nich je teda administrativa, protože vlastně mám v administrativě docela bohaté zkušenosti. A taková obecná, kde prostě můžu podnikatelům pomoct a plně běžnýma věcma, které prostě k podnikání patří, jako je správa inboxu, komunikace se zákazníky, kontrola faktur, takovéhle příprava různých materiálů, takovéhle běžné věci. A druhou takovou větší oblastí jsou jazykové služby, protože jsem studovala vlastně lingvistiku. Dělám vlastně korektury českých textů nebo překlady třeba z angličtiny nebo do angličtiny, nebo i vlastně komunikaci a veškerou můžu pro podnikatele dělat třeba v angličtině, nemám s tím žádný problém. Takže anglicky hovořící virtuální asistentka. Skvělý. A nevím, jestli jsi to zmínila, ale já vím, že děláš i překlady. Jo, jo, bylo to tam, zmínila jsem Zmínila? to právě v té jazykové části. Poslouchám. Prosím tě, a kde jsi byla před rokem, ještě vlastně předtím, než jsi nastoupila do toho kurzu Kariérní restart, tak jaká byla tvoje pracovní situace? Co jsi měla za sebou a v jaké situaci se nacházela, když se rozhodla do toho vstoupit? A, no já jsem právě byla doma na mateřské se dvěma malými dětmi. Což jsem teda i teď, akorát ty děti teda o rok už povyrostly a jedno z nich je ve školce. Ale jinak jsem byla doma a vlastně jsem jako, protože jsem věděla, že už další děti neplánuju, takže jsem jako trošku začala uvažovat, co budu dál dělat jako se svým profesním životem, protože jsem věděla, že vlastně už jako nechci žít pracovní život stejný jako před dětmi. A vlastně jsem tak jako, protože jsem se jim víc chtěla věnovat, a neuměla jsem si představit, že budu prostě 8 hodin sedět v práci a ještě tam hodinu dojíždět a hodinu domů. Takže jsem vlastně jako si tak nějak jako začala vlastně uvažovat, i když to bylo ještě relativně daleko. Vlastně loni jsem byla v situaci, kdy mladšímu synovi bylo 2,5 roku, takže, teda, pardon, půl roku. Takže vlastně mi zbývalo 2,5 roku do nástupu nebo do vrácení se zpátky do práce. A začala jsem uvažovat a vlastně jsem vůbec nevěděla, kde začít s tím. A kde začít s těmi, kde vlastně začít s těmi vůbec úvahami, co jako teda dál. No a v tu chvíli jsem nějak projížděla Facebook a prostě tam na mě vyskočil tvůj kurz a já jsem si říkala, tyjo, tak to je jako znamení, to je přesně pro mě. Takže to byla právě jako situace, kdy přesně v tu chvíli jsem to prostě potřebovala, no. Takovýhle kurz a hrozně mi to teda pomohlo, no. Mhm. Díky moc. Jestli vzpomínáš, tak na začátku toho kurzu já jsem vám dala za úkol, abyste si uvědomili, kde jste z pohledu toho, kam a proč a jak vlastně směřovat tu kariéru. A říkali jsme si škálu od jedničky, kdy je nevím, kam a jak směřovat, a desítka byla vím přesně, kam a jakým způsobem se chci kariérně posunout. Vzpomínáš si, co si tam dala za číslo na začátku toho kurzu? No, myslím, že na začátku jsem byla na nějaký 4. A takže jako relativně nízko, protože jsem opravdu byla jako na vážkách, nějak tak jsem si teda uměla zhodnotit, co zhruba jako umím a co mám za zkušenosti, ale nevěděla jsem moc kam dál, takže to potom bylo, díky tomu kurzu jsem se vlastně za 4 týdny posunula, myslím, že jsem to na konci hodnotila na 8, takže celkem dost. Co by se vlastně nejvíc pochválilo? Co se ti za ty 4 týdny podařilo? Ať teda jdeme do toho pozitivního. Jasně, no. Já teda musím říct, že opravdu ten kurz mi přišel
strašně dobře strukturovaný. Já jsem se i dívala před tím rozhovorem jako do svých poznámek, který jsem si teda poctivě dělala. A i v těch poznámkách jsem viděla jako jasnou strukturu, protože vlastně na začátku jsme se tak trošku jako rozebrali na části a pak jsme to zase jako na konci lepili všechno dohromady, aby nám to dalo nějaký směr. A to mi přišlo hrozně dobrý právě vlastně ten začátek, že jsme hodně prostě si měla takové metody, nebo máš metody, díky kterým lidi opravdu přijdou na svoje slabé silné stránky. A není to jenom tím, že se mají sami nad sebou zamyslet, ale i ve spolupráci třeba s okolím, nebo se na to podívat i z jiného pohledu. Třeba, jak si říkala, že vlastně třeba si zkusit uvědomit, s čím za náma lidi nejčastěji chodí, prostě co od nás jako chtějí slyšet. Takže to třeba jakoby je docela dobrý ukazatel toho, že vlastně jsme v něčem dobrý. Takže to není třeba jenom, že se nad sebou máme zamyslet my, ale i se zeptat prostě okolí, jak nás vidějí oni, a od toho se taky odrazit. Takže vlastně na začátku jsme se takhle hodně rozebrali na kousky, čemu jsem věnovala docela velkou pozornost a pak vlastně i v dalších těch modulech jsme, jsme vlastně to dávali dohromady i z pozice toho, kdo je ochoten za to, co my umíme nabídnout, vlastně zaplatit. A tak a potom samozřejmě i díky těm stanovením, těm cílům, v čem teda jsem úplně tak nebyla pečlivá, tak se to prostě potom nějak takhle jako odrazilo na tom celkovém výsledku, no. Super. Já tady doplním jenom to, že jsem dostala zpětnou vazbu od některých lidí z toho kurzu, že je jasný, že ten kurz není zadarmo, jako, že to fakt tam ti lidi odpracujou, protože to je možná ten přístup, který je trošku jiný, protože tím, že já pracuji jako koučka, tak jsem se snažila ten koučovací přístup jako vlastně implementovat do kurzu, který je skupinový. A takže to je možná část toho, o čem mluvíš ty. A kdybys měla říct, na co jsi nejvíc hrdá za ten celý rok, co se ti podařilo v postupu za těmi svými sny kariérními, čeho se ti podařilo dosáhnout, tak na co jsi hrdá nejvíc? Já jsem asi nejvíc hrdá na to, že jsem se začala trošku věnovat taky seberozvoji, což jsem vlastně nikdy mě to vlastně nenapadlo předtím, když jsem jako prostě byla normálně v zaměstnání a vůbec mě nenapadlo, že bych jako taky měla pracovat na sobě. Ale vlastně jsem to jednak záhy zjistila, když jsem se stala matkou, že je potřeba trošku začít pracovat i jako na sobě. Ale potom i teda samozřejmě v souvislosti s tou kariérou a opravdu se jednak se prostě nelitovat jako věcí, prostě se staly a jít dál, neutápět se v nějakých prostě jako negativních věcech a podobně. A prostě jako tak nějak jako dobrý, třeba si prožít to špatný, ale vlastně jít pořád nějak jako kupředu s nějakou vizí a podobně. A jako na tom seberozvoji myslím, že jsem vlastně asi za ten rok jako zapracovala nejvíc a i na tom, že teda jsem se připravila psychicky na to, že budu vystupovat z komfortní zóny a že se budu jako prezentovat na sociálních sítích nebo i na internetu, protože prostě já jsem dost velký introvert a jsem ráda vždycky někde a proto vlastně chci dělat i virtuální asistentku, protože jsem ráda jako někde v pozadí nějakých projektů, ale nemusím vlastně být úplně ta, kterou všichni uvidí prostě na první dobrou. Takže pro mě je to třeba i velký výstup z komfortní zóny a tím se vlastně člověk jako posouvá, no. Takže myslím, že na tomhle jsem jako hodně zapracovala a je to i znát, když se bavím prostě s lidma, jakože v tom normálně se svými třeba kamarády prostě z toho fyzického světa, kteří žádnou jakoby moc velkou takovouhle změnou, kteří vlastně neprocházejí žádným třeba tím seberozvojem, že vlastně jsem jakoby trošku jinde než oni a že vlastně jim i ze své pozice můžu trošku pomoct, aby prostě v tom, jak jako prožívat různé věci a podobně, no. Takže jakoby v tom seberozvoji asi jsem udělala největší pokrok za ten rok, no. Když mluvíš o seberozvoji a vlastně o tom, že se rozhodla jít na dráhu podnikatelky, tak před tím rokem už jsi měla nějakou zkušenost s podnikáním sama na sebe, nebo to spíš byly zaměstnanecké poměry předtím?
No, měla jsem jeden dlouhý zaměstnanecký poměr, 10letý, nebo ten mám vlastně pořád, já jsem pořád zaměstnaná, akorát teda mám teď tu mateřskou pauzu. A předtím jsem teda vlastně dělala brigády a na to jsem měla živnostenský list, protože jsem vlastně pracovala jako průvodkyně a pro cestovní ruch a potom krátce jako, jako lektorka jazyků. Takže a to bylo pár měsíců. Ale ten živnostenský list jsem si nechala, mám ho vlastně pořád aktivní, i když vlastně, a, a, i když vlastně to jako, jsem se nikdy vlastně za podnikatelku nepovažovala. Tím, že vlastně jsem jenom prostě účtovala nějaký faktury prostě za průvodcování a potom za lektorování. Takže v tomhle je to pro mě třeba po těch 10 letech teda zaměstnaneckého poměru jako velká změna, no. Vidíš nějakou souvislost mezi tím, co jsi dělala těch 10 let v zaměstnaneckém poměru a tím, co děláš teď? No, tak já jsem jako vlastně za těch 10 let nazbírala jako velké zkušenosti. Já jsem pracovala na americkém velvyslanectví, takže jsem se jako významně zlepšila angličtinu, kterou jsem teda i předtím vystudovala. Měla jsem vlastně, byla jsem každodenně v kontaktu s americkými diplomaty a vlastně jsem jim zajišťovala bydlení tady v Praze, ale jako ta práce toho obsahovala samozřejmě mnohem víc. Byla to i hodně kancelářská práce, takže právě hodně administrativy. Úzce jsem spolupracovala i prostě s účtárnou, a vlastně s facility managementem, takže nějak jsme prostě se všemi týmy pracovali na tom, aby prostě pro diplomaty byly perfektně připravené nemovitosti, do kterých se svými rodinami nastěhovali. A a my jsme byli vlastně, nebo já jsem byla vlastně vůbec jedna z prvních, s kterou oni se vlastně potkali v Praze a já jsem jim vlastně ukazovala jejich nový domov a hodně záleželo vlastně na jejich prvním jako dojmu. Takže jako myslím si, že jsem celkem empatická, že vlastně dokážu jako lidem pomoci v různých takových životních změnách, protože třeba to, že prostě přichází na misi do České republiky, je pro ně velká změna, prostě celá rodina se stěhuje na několik let, a, takže a teď prostě to bydlení je vlastně první věc, která je jako zajímá, kterou oni vidí, která je prostě, kterou řeší. A, takže to jako by bylo docela takový, nebo tak ta práce byla v tomhle tom ohledu zajímavá a myslím si, že rozhodně ty zkušenosti můžu jako využít právě i jako virtuální asistentka, kde teda hlavně se budu věnovat té administrativě, ale zároveň i komunikaci prostě se zákazníky, protože si myslím, že v tom jsem docela dobrá. Tak, V tom jsi určitě dobrá, jak tě znám už z průběhu kurzu za tu dobu, takže držím moc pěsti. Ještě se tě zeptám úplně, než se rozloučíme. Co by si vzkázala někomu, kdo třeba teď je v podobné nebo trošku jiné situaci než ty a zvažuje si do toho kurzu kariérní restart vstoupit? no tak můžu teda třeba mluvit k ženám na mateřský, protože v té situaci jsem byla já a ten kurz byl teda pro mě totální jako nakopnutí. Já jsem opravdu hltala každý modul, protože to bylo jako perfektně postavený. A myslím si, že i co se tak jako rok pohybuju v tom onlineu, tak hodně potkávám ženy, které právě jsou na mateřský a třeba pracovali v korporátech nebo i prostě v jiných zaměstnáních a vlastně si už jakoby nedokážou taky představit, stejně jako já, se vrátit prostě na plný úvazek zpátky do práce a přitom prostě nějak řešit ještě logisticky ten rodinný život a chtějí, prostě si uvědomí, že prostě na ty děti chtějí mít víc času a chtějí být svobodnější a vlastně nevědí moc třeba co dál. Tak bych určitě rozhodně doporučila tenhle kurz absolvovat, protože jednak vám prostě utřídí myšlenky a
vlastně vám tak jako zhodnotí, nebo prostě IDA má perfektní nástroje, jak jako zhodnotit tu situaci vaší a jak se posunout dál. I právě tím, že je koučka, tak jsou hodně přínosné ty zoomy, kde vlastně vám IDA pomůže prostě vaší situaci rozebrat nebo případně, protože jsou skupinové, tak i ostatními se můžete inspirovat nebo je podpořit, nebo oni podpoří vás. Takže pro mě to byl vlastně úplně takový první impuls v tom onlineu. A potom jsem teda absolvovala ještě mnoho jako dalších nějakých prostě webinářů nebo online kurzů, ale tohle bylo takový první nakopávací, proto si to asi i jako nejvíc nebo ne, proto si to nejvíc pamatuju. Samozřejmě bych si to asi pamatovala, i kdyby to byl 5. kurz, ale pro mě to teda jako bylo hodně srdcové a hodně jsem si z toho odnesla. Takže děkuji za to a rozhodně bych jako doporučila někomu, kdo je v podobné situaci jako já a zvažuje třeba zrovna přechod z toho zaměstnaneckého poměru třeba k podnikání nebo k čemukoliv jinému, nebo prostě k jiné práci, kde bych chtěl být trošku svobodnější, tak Ida je rozhodně tou správnou osobou, která vám k tomu přechodu jako pomůže. To bylo krásný, Heli, moc děkuju. Já jsem hrozně ráda, že jsi byla na kurzu, jsem hrozně ráda, že jsme pořád v kontaktu a můžu sledovat tu tvoji cestu kariérní a přeju ti hrozně moc spokojených klientů i do budoucna. A ať jsi šťastná a spokojená v té nové roli a ať ti přinese to, co očekáváš. Tak děkuji za rozhovor Já a taky moc děkuji. třeba zase někdy na viděnou. Díky moc, ahoj. Tak jo, díky, ahoj.